Hello there, tady Hereselor, záměr to a chtěl bych vás pozvat na takový menší projekt pro hráče. Vzpomínáte, jak jsem ukázal ten Minecraft server na 1.17.1, tak ten už neexistuje. Nyní jsme přešli na něco zajímavějšího. Přešli jsme na roleplay server v Minecraftu, který se jmenuje Freedom Country. Je to americký roleplay v tom stylu, že tady máte zbraně, auta, bary, drogy, teďka v nově přidaném updateku. Ale proč dělám tohle krátké video? Chtěl bych hráčům dát možnost, aby si postavili vlastní město, které můžete vidět v pozadí. To město se jmenuje Born, neboli zrození. Je to malé město, které se nachází v jižní části mapy a poblíž hlavních měst, které jsou New York, San Francisco, Los Angeles, Miami a samozřejmě klasické ostatní americké města, včetně Seattle. Takže, v popisku videa máte jedinou věc a to je Discord. Na ten se napojte a máte možnost stavět to město pro hráče. Já díky za pozornost a uvidíme se u další produkce. Viděli jste video od kanálu Dramehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.